Čus, já jsem zpátky s novým videem. Dneska jsem v jižních Čechách na otvíračce z brusu novýho pump tracku v Soběslavi. Byl jsem pozvaný na tuhle akci, takže dneska si tady zajezdíme. Jsem tady s Teo Kováčem, takže si myslím, že si to užijeme. Řekneme tady pár slov při té otvíračce, pak si zajezdíme, potkáme se s lokálama a myslím si, že to bude stát za to. Tenhle ten pump track je docela hodně technický, takže si myslím, že nás to bude i docela bavit. Tak se pojďme podívat na to, jak to tady vlastně vůbec vypadá. Ale na začátek by se mohli zkusit tady na té nejdelší rovince, která teda není vůbec rovná, je tam docela velká zatáčka, dá klasický manuál, je to asi 8 boulí, jak říkám, myslím, že to nebude úplně jednoduchý s tou zatáčkou, tak uvidíme, jak to bude. Tak jdeme na to? Slavnostní otevření, i když všichni víte, že pump track už v podstatě funguje od podzima. Já bych mezi námi především přivítal dva skvělé jezdce světového formátu. Je to Jakub Wenzel, to Teodor Kováč. S tém vám za chvíli ukážou ukázky toho, co všechno lze na kole dělat. Pro mě jsou to věci téměř nepředstavitelné. Tak jo, díky moc. Já si teda vezmu na chvilku slovo. V první řadě díky moc tady panu místostarostovi, že nás pozval na tuhle tu akci. Je to vždycky radost potkat se s tou omladinou a s tou komunitou. Fronta, telefony, helmy, všechno. Chce někdo na čelo? Chceš na čelo, jo? Co tam chceš napsat? Vaše jméno. Ej, tyjo, to je konec. Tohle je jakoby, to se mně líbí podepisovat. To je unikát tohleto, Borec 360. Jo jo. Tak se jmenuješ ty nebo to kolo? No, účet na TikToku to byl. Účet na TikToku, OK. Ale Teo, tenhle ten poslední skok v té lajně tady flipoval vlastně i v nějaký tý malý show, co jsme tady dělali. Já jsem si to tak šetřil, protože jsme jezdili fakt jenom chviličku předtím, tak jsem nechtěl tady úplně nic hrotit. Ale vlastně tenhle ten skok si myslím, že na to je docela dobrý. A že bych tady mohl vlastně poslat prvního flipa po tom úrazu, tak já si to ještě skočím rovně a zkusíme to. Doufám, že to klapne. Yes. Dobrý sekiriáš. Nemůžu říct, že bych se nebál. Točilo se to fest rychle teda. Jo, tyhle, no, tak... Hele, nedělal jsem flipa, kolik to je?
5 měsíců nebo kolik, 4 a něco, takže... To je nějaká chvíle. No, to bylo lepší, trošku. Bylo lepší. Ale teďka bychom si tady na tom posledním, třetím skoku mohli zkusit nějaký triky do sloumočka, takže já si dám 3 kousky a Teo taktéž. Pro dnešek to tady z nového soběslavského pump tracku bude už všechno. Tu akci dneska nám tady hodně poznamenalo počasí, pořád se to střídalo, poprchávalo, takže jsme neměli úplně tolik času to tady pojezdit, ale i tak jsme si to užili. Jak jsem říkal, ta lajna těch skoků je docela těžká a technická, takže pokud máte rádi takovýhle technický skoky, tak tady to doporučuji, určitě si to tady užijete. Vlastně nakonec jsem tady dal i prvního backflipa po tom zranění, takže z toho mám samozřejmě velkou radost. Ani jsem to vlastně nějak neplánoval, ale ten skok k tomu docela vybízel a nemohl jsem se taky nechat od Teodora úplně zahambit. Každopádně v tomhle tom videu se ještě podíváme na nějaký další pump tracky, takže jedeme na další spot. A dneska jsme se přesunuli kousek za hranice Prahy do obce Herring, kde vlastně vyrost, myslím si, že letos ještě tenhle ten docela velký nový pump track, takže zkusíme to tady s Teodorem projet a dáme nějaký pocity z toho, jaký to tady vlastně je. Měl tak hodně blízko. 6 momentů, že půjdu na záda. Jo, no. Tak ještě jeden. Jo. Na profíka. Ne, bych si viděl. Tak tolik teda rychlá návštěva tady tohohle z toho novýho pump tracku v Herringu, který opravdu je docela velký a nabízí spoustu možností různých nějakých těch transferů z klopenky do klopenky, nějaký změn té liney, jsou tady ty boule na vršku klopenky, je tady vlastně ten malý step up, takže v tomhle tom je to určitě fajn. Co se týče toho finálního provedení, tak tam bych měl určitě spoustu výhrad, jak ty tvary těch boulí, klopenek, vlastně ten celý jakoby finální vzhled toho je takovej hodně diskutabilní a měl bych k tomu nějaký výhrady. Takže nebudu se do toho tady asi pouštět úplně do hloubky. Každopádně docela velký pump track, který je v bezprostřední blízkosti Prahy, takže pro Pražáky určitě zajďte sem vyzkoušet a udělat si nějaký názor na vlastní kůži. Tak jo, to je odsaď všechno a my pojedeme ještě na jeden pump track, který je přímo v Praze. Poslední pump track, na který se dneska podíváme, je teda, jak jsem říkal, v Praze, v Hloubětíně, který tady vyrost už v loňském roce a já jsem tady ještě neměl možnost jezdit. Je to docela malej okruh, takováhle fazole vlastně, ale na první pohled to vypadá moc pěkně udělaný. Zároveň je to v rámci takového areálu, kde je tady i nějaký parkour, tam nějaký basketový hřiště, stánek s občerstvením, pěkný sezení, takže tady je to moc pěkný a půjdeme to zkusit projet, jak to vlastně funguje. Thank you.
Ale musím říct, že ten pump track tady, i přesto, že není úplně velký, tak vlastně všechno, co tady je, je superový, ty tvary těch zatáček i těch boulí jsou fajn, pěkně to vychází a s tím areálem, který je tady vlastně okolo, tak je to fakt moc příjemný. Takže jestli se z Prahy, určitě doporučuji i tenhle ten malej pump track tady v Hloubětině zkouknout. Tak jo, z dnešního videa už to bude pomalu úplně všechno. Navštívili jsme 3 pump tracky. Samozřejmě velký dík za pozvání na tu akci v Soběslavi. Jsem vždycky hrozně rád, když si můžu s váma takhle zajezdit. Ta moje situace s rukou je teďka pořád taková, že musím jezdit na půl plynu, potřebuju spíš víc dávat té rehabilitaci, než jezdit na tom kole, protože mi to vlastně ani moc neprospívá, ale doufám, že ta úroveň toho mýho ježdění se pomalu bude zlepšovat a že to už brzo bude stát za to. Tak jo, to už je úplně všechno, díky za sledování, mějte se pěkně a čus!